Čau lidi, já jsem Řezák, vítám vás u dalšího crash testu speciálu. Dneska tady mám mobilní telefon, z kterého jsem vyndal baterku, protože opravdu nechci, aby hořel, protože tady to a tady to rozhodně dokáže mobil zapálit. V dnešním videu si rozmlátíme mobil sekáčkem na maso a když to nepojede, tak ho rozmlátíme kladivem. Tohle nebude žádný crash test, telefon nefunguje, proto ho zničím. Telefon jsem utopil, bohužel, stalo se to, telefon jsem rozebíral, zkoušel jsem ho opravit, opravdu tenhle telefon už nepůjde opravit, takže jsem z něj vyndal baterku, která jediná má nějakou cenu a rozhodl jsem se, že ho použiju na tenhle crash test. Telefon je celý z kovu, tady je takový speciální tlačítko, který když se mi to podaří, tak... Kryt je celý z kovu, celý vnitřek telefonu je kompletně z kovu a kovový rám tady z téhle strany, takže opravdu sekáček na maso bude mít co dělat, aby si s tím poradil, tak to tam dáme zpátky. A když to nepomůže, opravdu tu máme to kladivo, který nám pomůže ve zbytku destrukce. Takže jako první si telefon dáme do nějaký strany, do které strany, aby jsme umožnili do něj mlátit sekáčkem na maso a jdeme první ránu. Oh, vidíte? Ty vole. Udělali jsme jedno ráno. Tady z té strany vidíme, že zadní sklíčko zde prasklo, ale ta zábavnější část je tady to přední sklíčko, který prasklo, ale vidíme úplně, ale totálně prasklo. To je zlikvidovaný. Jdeme telefon obrátit a dáme ráno z druhé strany, jestli se dočkáme stejného výsledku. Oh, vidíme. Vidíte ten mobil úplně, ten je skoro, není do půlky, ale je do velké části toho sekáčku. Tady lítá, tady máme sklo, tady to je taky sklo, ten kryt si rovnou už můžeme dát pryč, ten stejně nás nemusí zajímat, akorát nás zpomaluje a vidíme, že ten sekáček se dostal někam až sem, takže opravdu tohle byla docela veliká pecka. Tak teď si ten mobil dáme do další polohy. A zkusíme, jestli se dostaneme do poloviny mobilu aspoň. Tak teď jsme se nedostali, narazili jsme na tu kovovou hranu, která je tady, která se ohla. A jak se ohla, vzala s sebou část i displeje, ale telefon pořád jsme nenarušili. Základní deska by možná mohla fungovat, kterou vidíme tady. Tady je to horní, to je základní deska. Není tam baterka, ale možná kdyby jsme ji tam dali, tak by telefon... nenaskočil, protože jsem ho utopil. No ale pořád jsme ho jako nezničili, jakoby úplně. Tak nebude do další část, jdeme dát do další části ráno. Teď jsme dali ránu do rohu a vidíme, že jsme telefon úplně nabrali na ten sekáček na maso. Teď ten sekáček na maso prošel samotným tím kovem a skončil někde uprostřed fotoaparátu. Jak je odolný vůči kladivu? Vidíme, sklíčko jsme pořád nezničili úplně, tak se zbytek rozmlátíme kladivem. Dal jsem do něj asi 8 ran kladivem. Já si myslím, že to ten telefon docela hodně rozmlátilo. Jak je odolný ten kryt? No, kryt je plechovej, ale není moc odolný. Vidíme, ohnu ho samotnou rukou. Nedělá to jako větší problém tenhle telefon zničit. A už jsme dali ráno do téhle strany, tak si dáme do té druhé. Jen si to tady musím pořádně nastavit, protože já kameru mám v ruce a točím by jako s mobilem v ruce, takže to nemusí jít úplně, to zaostříme si a jdeme na druhou stranu. Tak dali jsme ráno do druhé strany a vidíme, tady už ten sekáček tolik nepronikl. Z tamté strany ten sekáček trochu pronikl, ale tady z té strany už ne, protože ten telefon je z kovu. Tady se nám rozevřel, tak se do toho jdeme podívat, co v tom je. Tady vidíme ten digitizer, neboli dotykový panel, klasický, kapacitní, a je tam klasický LCD display. Telefon vypadá, že něco stojí, ale zas tak drahý nebyl, už je starý. Já opravdu jsem ho utopil, takže ten telefon jako už je k ničemu, nepoužitelný. Rozebral jsem ho typu nejenom na základní desku, jsem se podíval a opravdu tam jde vidět koroze, takže ten telefon bychom ani jen tak nezapli. Ten prostě už to má za sebou.
Co se týče, se telefon ohnu, opravdu tenhle telefon neohneme, protože je opravdu z kovu. Jediná možnost jako ohnout ještě, co mě napadá, je pokusit se na něj šlápnout. A konečně, už se nám to asi podařilo. No a bohužel se nám to nepodařilo. Ohli jsme, ale použili jenom tady tu horní část, ve které je slabina, kterou jsme vohli, a jinak ten zbytek jsme nevohli. A telefon je úplně zlikvidovaný a vyzkoušeli jsme, jestli sekáček na maso na něj platí, nebo kladivo, a sekáček na maso na něj opravdu platí, to je konec.